Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u doby do držďáku s Vendou. Čus, držíš se brát tady hezký dort. Už nemáš. Jo, dobře. minule jsme tady opět zase pokročili s nějakýma questíkama a já mám opět, že se tady labužníkuju v těle těch celech, v tekutinách, takže tady mám White Magic a Dark Magic. A samozřejmě mám to hřet přístené u sebe. A jdem opět do té své mašiny, co jsem dělala minule. Mašiny? Včera. A Vindu, co budeš dělat ty? Já jdu konečně udělat ty trubky, jak jsem tam o tom mluvil minule na konci. Ano. Protože tam bylo něco, že jsem musel udělat speciální trubky a já už jsem konečně přišel na to, jak se dělají, takže jdu na to. Sakra, si čumím, že se to dělá jinak. To nevím, jak se to dělá podle tebe. Ale dobrý, já už jdu tady tvořit trubky. Jo, já to můžu dělat v tomhleto. Oh. Jo, ono se to nedělá totiž v tomhleto, ono se dělá v Magma Crucible. No nevadí, tak to vezmu zpátky, že je dement. Vidíte, ani já se nepodívám. Magma Crucible, jo. Magma Crucible. Máme Magma Crucible někde? Magma Crucible tam Magma určitě Crucible, bude. Mám to. Bude je, co jsem to řekl takhle. Mám to. Jo, kolik jich potřebuju? Aha, jenom jednu? Tak ji už mám dvě. A ještě potřebuju white, doufám, že se tam taky dělá. Dobrý. Taky uděláme dvě, sice nechápu, k čemu to budeme potřebovat. Ale snad to budeme už zase někdy využívat, takže si to seberem. Já tam mám hezky udělaný. Tady Venda mluvil vlastně o tom liquid meatu, viď, si říkal. S tím liquid masem. Čeho? Liquid meat. Jo, no. To si říkal něco. A takže to teďka dělat nemůžem a je. A já se vrhnu endstone dust. Jak se dělá endstone? Endstone dust Aha. Se dělá právě z endstoneu, který bohužel teda jako ještě nemáme, no. Tak to je bída, Vendo, měli bychom se tam vydat. To bychom jako asi měli, no. Chtělo by to. Lazura dust, pláty, lapis, industrial centrifuga. Jo. Máme industrial centrifugu? Máme. A kde? Je tam někde, vím, že jsem ji tam minule dával zrovna. Jo, to je jako něco z nových, jo? Jo, teďko minule jsem to tam dával. Teda vlastně nedával, ona se pak rozbila. Jo. Potřebuješ jí? Ne, dobrý, jinak už nevím, co mám dělat. Nevadí, hele, koukaj, já mám ty skleněný trubky. Jo, ty fluid pipy, hustý. Aká, teďko jen přemýšlím, co teda máme připojit k čemu, já si myslím, že asi... Jo, co? Koukal jsi na ten oxygen jar? Oxygen co? No hned po tom, co jsi ty udělal. Jo, jír. Jo. Is used to attach oxygen tanks to the oxygen masks. Jasně, to musíme jít na sobě jako astronauti. No jasný, a uděláme to? No, oxygen koncentrátor, a jo, to není tak těžký. Jo. Máme metan gas? Ta tekutina. Metan gas, ten tam myslím, že podle mě máme. No, minimum, ale. Tak ho budu muset někde sehnat. Mámu. Tak. Aby mohlo, je. Nemám ráda 4000. Budu jich potřebovat víc. A já ti tam dám všechno. Hups. Tak nějak trošičku koukám. Disable no. Seal. Trošičku koukáš. A nevidíš. No, ne, tady třeba jeden právě nějaký ten, jako, nevím, co to je, nějaký ten stroj, tak zrovna on tady jako by ukazuje, že momentálně teda jako ten stroj asi nemůže být jako v nějaký velký místnosti, že ta místnost musí být zavřená a podobně. Mm-hmm. Hupsík, no. Tak to pak bude muset asi nějak tady předělat. Dobře, to... já se jdu podívat, máme stroj kompresor nebo co takovýho? Dobře. Jinak potom už máme i ty oxygen tanky a ty budeme teda moci plnit tady v tomhletom. Jo, koukám na to. Což je super. Jak se to jmenovalo? Kompresor. Máme kompresor? Určo. Jo, se si tím jistý. A podle to jako jaký kompresor? No jmenuje se to jenom kompresor. Jo, někde to tam možná bude. Teda já v to doufám. Jinak, a teďka. Tududum. Tam potom máme quest, že jmenuje se quest Call of Duty pláty.
Což je, že máme spojit tři... No, vždyť já hledám ten stroj. Je takhle, kompresor. Je, to tam bude, to je z toho Galactic Craftu, to je jedna celá řada takových strojů, já ti to ukážu. Rafinérka, energy, počkej, to bude tohleto, ne? Electric kompresor, to je ono. Tady. Jo, a proč to jmenuje elektrik kompresor, když já hledám jenom kompresor? Ale vůbec nevím, ale je to ono. Jestli dobře, tak já jdu pro ty pláty, nebo je máš? Musíš pro ně dojít. Dobře. Já právě jsem myslel, že už je máš, že už to tady hledáš. Ne. No, tak jo, tak ty uděláme tyhle ty pláty, to se asi vlastně bude dělat asi samo. Jak máš ty pláty tam přichystaný, já jsem jo, tam já... přichystal. Jo, já jsem tam měla ještě 51, 52, 44, to jsme dělali taky z nějakého questu, jsme měli. Jo, dobře. No a možná se můžeme pustit právě do toho Oxygen Gearu, co ty na to? Můžem. To je tady, z... Počkej, jakže to jde po sobě? Nejdřív tam... Tmavý, světlý, červený. Tmavý, světlý, červený. Jo. A nic to nedělá. A ještě takhle, počkej. Takhle. Aha. Dobrý. Skoro. Hele, teď se to tady bude dělat, takže to v podstatě musíme nechat. Tak může mít na tamto. A z každého by se měli teda vytvořit dva, pokud by se to tak... O, tak ono to je ještě rychlejší. Nám se z toho vytvořil rovnou čtyři, hele. No vidíš, tak jich bude mít aspoň víc. Mohli bychom dělat ten gear. Ten gear by se právě hodil, no právě to silikon, těch... kompresoval steel a silikon pláty. Je to taky těch kompresovaných, silikon pláty no. Mám a kompresovaný steel? To byl? Ano. Tin? Ne, já nevím. Ne, steel, mám to. Dobře, já udělám teda tu věcičku ve prostředí, jo, ten koncentrátor. Mhm, já si kouknu, jak to, jo, takhle a dvě takhle, jedno, kanister, dvě. A potřeba jenom jeden, jo. A jo, teďka ty fluid pipy, ty jsme teďka, ty jsi dělal, ne? Jo, ty jsou tady. Tam mezi těma trubkama. Jo, tady. Dobrý, já pro ně jdu. Dobře. Dobře, já dobře. Mám jenom tři, potřebujeme jich šest. No tak já udělám nový, no zase no, boha. Glass pipe. Počkej, myslíš tohle? No to taky budu potřebovat. Z toho se to dělá, ty. No, právě. No tak si to udělej. Já to udělám, v klidu. Postarám se o to. Co? Postarám se o to. Jo, teď já čekám jenom na tebe. Cože? A ten stroj uprostřed, máme nebo nemáme? Ten jsem právě říkal, že bych udělal, ale já kompresor, teď udělám steel, tohleto. Tin. Víš? Možná ho budu mít rychlejší než ty. Tak já dělám ještě nějaký věci pro tebe zase, tak... Já tohle jsem nechtěla. Jako nemůžu za to. Ne, víš o čem to je? Jseš pomalej. Ale hovno pomalej. Šup, tohleto. Cože jsem to chtěla? No to nevím, co jsi chtěla. Jo, tuhle tu destičku, tu máme tady. Tady máš ty fluid pipy, vem si je. Je tam dej, ne? A ten kanister, kanister bychom tady někde měli mít, ne? Tam se přesně dávají? Jo, tady takhle se dávají, takže tři takhle potřebuješ jenom, jo? Mhm. Jo, máš to tam. Ten jinak... kanister jsme dělali, ne? Ale pro info, ty oxygen geary budeme potřebovat dva. No jasný, ale tak zatím potřebujeme jenom jeden. Jo. Když tak, aby si byl užitečný, uděláš ten kanistr? Jo, jakýže abych byl užitečný, tady furt něco dělám. Víš, že je taková šikana tady, to je hrozný. A my jsme ho někam dávali, ale já zase nevím kam. No, ne, já jsem ji vytvořil, ale já jsem tady, já jsem pak nadělal ty energizovaný silikony, aby jsme to potom z toho mohli hezky kraftit. Jo, dobře. Takže a to se dělá v klasickém krafťáku? Jo. Takže to bylo. A máš světlý, asi máš u sebe maky kompresovaný tin, protože tady nikde není. Jo, tady máš. Dík. Tmavý byli tady. Světlí byli tady. Už čekám jenom na tebe. Já ještě dělám furt ty kanistry. Ještě potřebuji ty ingoty. No vždyť jo, ten kanistr musíš mi hodit. Kam ho mám vyhodit? No na mě. Ale já ho ještě nemám. No ale až ho budeš mít. No to potom. Počkej se hezky. Dobře. Tak. A takhle. Takže mám jeden. A teďko budu mít druhej. Takže to mám dělat po dvou? Jo, já jsem udělal rovnou na dva, no. No tak já zatím udělám jenom jeden, jo? A ventilačku už máš? Tudu. Asi jo. Tudu. Potřebuješ tam asi u toho ještě nějaký... Burner, kladivo a pliers. Čučím taky na to. Když tam všechny ty věci jsou?
Metan gásu máš málo, potřebuješ ho 10 000. No jenže to už nemáme. No, tak to asi nevytvoříme. Nebo teďko fakt nevím, jak se ten metan vlastně dělá. Ježíš, ono to já vím. Jo, to je z toho biomasy, z té biomasy. No, to je to nejhorší, co může být. Biomasa. Žádný metan nemám. Hele, biomasu mám. Takže budeš skákat? No, nechce se mi skákat. A jestli nemáme třeba náhodou tu biomasu, nebo tady ten metán, jestli z nějakých questů, víš co? Asi spíš ne. To by mohlo. Já jdu skákat. Tak jo, tak Maki jde skákat za chvilku. A my chvilku počkáme. Jo, za chvilku jsme zpět. Máme to lidi. A on to... Paráda. Trošku to vypadá, kdyby to měla být nějaká brána. A víš o tom, že si to můžeš dát na sebe teďko? Dej pravý tlačítko. A máš to jakoby na sobě, máš to zezadu, když dáš dole armor. Jo, už to vidím. Chestplate, když si až dolů. Tak jakoby máš tam a na to si můžeš dát potom ty dva kanistry, chceš to vidět? Ne. Proč ne, ty kanistry už ty mám připravený, koukej, hele, dej má pravý tlačítko na ty kanistry. Jej, čiž na to? Ježiš, to vypadá divně. A to jsou prostě kanistry, ve kterých máš, máš prostě kyslík. A jak se to sundává? Dej Ečko, nahoře máš takový sklíčko nad jo, sebou. Jo, už to mám, už to mám. A tam si to můžeš sundat. Tak mi když tak hodě, že tam dám. A to tam zase vrátím. Dobře. Tak, hlavně, že už máme jednu tady tu věcičku, tu jo, druhou super, si, úplně. Si potom teda tam jakoby ještě následně uděláme. Jinak... Jo, už tady je maska. Jo, ještě jsme udělali, měli questík na, na padáky, tak jsem udělal jeden modrý a jeden červený. No tady pak budeme potřebovat, jak jsme teďka s Vendou vlastně dělali ten, ten jak jsi dělal ten, ty novej kanistr. Aha. Tak ho budeme potřebovat pak i na, určitě na tu masku. Potřebujeme tady dál. Počkej na tu masku, aha, koncentrátor. Tam to taky potřebujeme. Taky, tak to je docela dost jako zvláštní, že to potřebujeme na tohleto. A tak ten koncentrátor není zase tak těžký, já měl se štve, že už teď zase do tej prší zase, neslyším si mě jenom déšť. Hele, fluid no. Pipe máme, takže klidně jestli chceš, můžeme to klidně udělat. Reinforced glass možná taky máme, já se kouknu. Okay. Máme, máme ho 8, takže můžeme to udělat. Jo? Jo. Klidně, úplně v pohodě. Metan, ten jsme si nadělali, toho máme taky dost. Takže úplně v klidu. Uděláme jednu masku a máme to hotový. Takže jestli uděláš zase ten koncentrátor. Jo, počkej. Teďka čučím na jiný questík, tak nevím, kde to je. Dobře. Já to mezi na co, že mám čučet? Jo, na ten koncentrátor. No. Jo. Světlí takhle. Já jsem si právě dělala ještě takovou tu destičku, jak tam potřebuješ. Jo. Já udělám rovnou ty pláty a rovnou tam dám i ten steel. Tak jo, má... Jo. Jenže ten steel nemám, ten máš evidentně ty. Steel? No, ten kompresovaný. No, ještě 20 jich mám. Tak ten tam ještě tak dodej. Břevno, jo. Takhle jako kolem do kolečka. A jednu tu fluid pipe tu tam dám já. Tak, máme dvě. No, jenže potřebuješ zase tu zelenou vodu. No, ty, tu máme metanon. Maki, zase tady dole to nemusíš dávat, to je to v pohodě. Zase nemusíš... Já mám na to chtěla jenom nahoru, sorry. Jo, a takhle a takhle. Já, tu... já jsem čuměla. Já jsem to nečuměla, sorry. Dobrý, ten metan máme tady. Kolik 10, jo? Tak mi říkej. No, počkej, tady... jo, 10. Má, dej tam toho vše, no. 10. Máme toho... Zase jako potom nemůžeme tam dát všechno, protože pak zase to bude ve stylu no zase to musíš dávat pryč a no, chápu se. Ok. Ukaž tu masku, ježišma. Ok, no. To je ale blbý. No to teda. No a když to potom dáš všechno dohromady, tak to je taky ještě tak vypadám jako kreten. No tak to vypadá vždycky, ale to je no. Koukám, že tady máme něco, že Unprepared Space Suite T1, co to sak... Jo, počkej, ty jo, to je celý armor. Armor jakoby na ten... Jo. Do vesmíru. Alumínový pláty budeš potřebovat. Máme aluminium. No, jo, máme. Aluminiový... Jo, těch máme, kolik jich máme dost? Stack a kousek, ale když tak to můžu ještě přidělat. Ale potřebuju zase tu zelenou vodu. Zase metan, ale 3000 tentokrát jenom, tak je to zase dobrý celkem.
Tak já tam dám rovnou všechno, teda jak jsi říkala. Tak, je to tam. Tak jo, hlavu máme. Chestplate 3 a 1 a 3 dole. No to potřebuješ 4000, 4000 a 3500, takže by to mělo... Tak jo, a nohy, no. Ježiši. Možná nám to nevyzběde na nohy. Na ty botičky. Ty krása toho alumi, těch aluminiových plátů, kolik to tam proto potřebuje. Tam třeba 3,5, no. Máme teďko 4000. Dobrý, tak jo. A botičky... Já nevím, jak se dělají. Máme ještě dostatek? Jo. A jo? Jak se dělají ty boty? Já to dala obráceně. Jo, obráceně. Takhle a takhle. Aha. Ne, ty jsi mi je sebral. Tady to máš. Tak, takže to bychom měli taky. Takže to je T1. A kam to mám dát? Jakože nepřipravený. Ukaž, dej to na sebe. Já nevím, kam to mám dát. Tak to dej do ruky a pravím. Jo, už to mám. To tam nejde prcnout. No, radši do ruky a pravím, říkám. No, dobře. Zajímavý, nohy už mám. Počkej. Ne, nejde to. Nejde vůbec? Ne. Pojď mi to. Kve, kve, kve a kve. Čekej, to je zvláštní. Jsem vážně, to... máš plášť na sobě? Jo, to jsme točili něco s Kabumem, no. Aha. Ale ono to fakt nejde. To je divný, tak to někam asi můžeš naházet, protože to je fakt jako divný. Ten dobře, armor. Tak zatím to budu, nech nikam to dám, no. Možná musím mít na sobě tam ty věci, aby jsme to mohli dát na sebe. Asi jo, už to je tady. Ale jako jinak nevím. No, jinak potom koukám, že ještě radiation and pressure layers, tak to máme potom dělat nějaký takovýhle jako nějaký další pláty a potom následně na to. Je tam nějaký novej zase suit, T1. Čučím na to. Což bude taky jako podle mě docela těžký zase na vytvoření, ale to bude dělat asi z něčeho jiného potom následně. Jinak. Jo, a nám by se měly dělat už ty heavy pláty. No, teď mi to právě zrovna napadlo, no, že bychom teda mohli tam se na to jít rychlosti kouknout, jestli už to je teda hotový, což už by mělo na 100% být hotový. 32 a 32, takže máme je to hotovo. Je 64. Jo. A my jsme chtěli jenom 54. No. Ale super, máme to. Zajímá mě, k čemu to fakt budeme potřebovat. Asi tak. Já si myslím, že k nějakému tvoření třeba té rakety. Tyhle ty, protože to jsou jako hodně těžký pláty, víš, hodně tvrdý. Jo, jasný. Takže to budou na ty rakety to asi bude, no. Jinak ještě vím, že jsme mohli dneska udělat ten lazulit dust. Ten byl celkem jednoduchý, potřebujeme ho 25. A ono stačí, když vezmeme lapis lazuli a strčíme ho do... Jo, na to jsem taky koukala. Do té industriál centrifugy, kterou nemáme. A nebo vezmeme lapis lazuli pláty a dáme je do pulverizeru. Dobře, mám lapis lazuli pláty. Ok, tak jdeme najít pulverizer, ten tam máme, ten vím. Jo, ten asi nejvíc používám, podle mě. No. A ten by měl být někde, no... Máš ho? Jo, je tam. Tak to tam šoukni. Ale to tam nejde. Je to? To je pulverizer basic. Tam podle mě prvou ty lapis lazuli. My potřebujeme pulverizer thermal expansion. A on je takovej trošku tmavší s okýnkem. Ten by tady jela taky tmavší podle mě. S okýnkem? Jo. Tak se vždycky orientuješ podle toho, jak to vypadá. Jo. A já myslím, že on tady taky někde podle mě bude. Já tam zkusím dát ten lapis. Zkus tam dát jo, lapis. Jo, ten tam jde. Ale nevím, ale... co mi to vytvoří. No pozor na to, no. Cože to chcem? Lazurite dust. Jo, tak to na ní. Dělá crushed lapis. Takový hezký modrý prášek. Aha. No, jednoduše ten druhý pulverizer jo, no, tady teda nemáme. Jo, ono to je světlý. Jo, jenže oni to jsou lapis lazuli pláty, ale ty malý, já mám velký pláty. Ty máš velký pláty? Já mám velký pláty. Tak počkej, tak tam já to jsou takový mrňáci. Mrňáci? Mrňáci, no. Počkej, jakže ono to přesně vypadá? Takový šedivo modrý, takový hnusný. Tak to industriál centrifuge. Zvláštní. Kaž, jak to vypadá?
Já mám klasický modrý plát. Tam to je malinký. A jak se udělá ten klasický modrý plát? Aha, z lazurite dustu. No. Který my nemáme, že jo? No dobře, no tak tu industriál centrifugu teda asi bude muset udělat do příště. A nebo se na to mám maky vykašat jenom kvůli tomu, že jsme to předtím podělali mami givnout. Jo. Jsi prostě posral. No, já jsem to fakt minule podělal tím stylem, že jsem to zničil a to nemusíme tady furt řešit, tak já tady vidím jako, že Game Mode 1, jak se to jmenuje, ten stroj, Industrial Centrifuga, Industrial Centrifuga, tady, Industriální Centrifuga je tady a tohle jsou ty výjimečný momenty lidi, co takhle občas jako někdy musíme něco givnout, když třeba něco nefunguje v těch questech, anebo to takhle prostě poděláme a nechce se nám to znova složitě celý dělat. Takže Maki, tady to máš. Kde seš? No, tady, u stroje. Tady to je. Super. Hoď to tam. A jo, tvoří se to. Já mě nejlepší to, že když tam vždycky něco dáte, tak najednou se ta animace na tom bloku začne prostě hejbat, což je hustý. Ale tady se bude čekat hodně dlouho. Právě, ale koukám, že machine upgrade, když tak bychom tam mohli dát nějaké jako něco zrychlujícího, aby se to zrychlilo, ale já vím, že ty upgrady jsme tady někde v nějakém tom stroji měli. Ale teď jenom přemýšlím, v jakém to bylo, protože těch strojů už tady máme 3, prdele. No, ale jinak, Mendo, já bych asi řekla, že asi v příštím díle bychom se mohli podívat do toho endu. Zkusit ho jako najít a podívat se tam. Asi bych to taky tak viděl, protože stejně tak či tak tam budeme muset jít, aby jsme teda vytvořili nějak, nebo dodělali ty questy nějaký. Protože to bude teď jako asi to hlavní, to prioritní a pak samozřejmě taky doděláme i ty questy, nebo ty věci ohledně těch masek a takhle, ať to máme oba dva, že jo, to si dodáme sami. No jasný, a třeba zase v endu bude zase něco jinýho. To je taky pravda, no, třeba tam bude nějaký zmutovaný drak. Chceš moc, to asi zase ne, ale třeba nějaký nový orečka nebo tak. To je taky vlastně pravda. Hele, máme Lazurite Dust 3x jsme z toho dostali, tak když to vezmu a kam to dáme do toho pulverizeru? A k čemu? Vlastně ne, my potřebujeme ten dust, že jo? No to je moc asi. Dobře, no. Jsi fakt moc asi. Pardon, ježišmarja, no, ježišmarja. No, no. Super, máme questík. A tohle to nevím, co uděláme s těma ostatníma dasama, asi to pak dám do čestky. No, to nevím, co s tím budem dělat, no. To bude taky jakože, co s tím, hodíme to maky. Pak máme ještě vytvořit kalcium, ale to... O, počkej, ale to je jednoduchý. A jak je to jednoduchý, prosím tě? Stačí, když vezmeme bone meal a dáme ho do industrial elektrolyzéru a máme z toho kalcium. Jo, a jo. Nechceš počkej, ještě... bone meal mám. Nechceš to na závěr ještě udělat? Jo, bone meal, já... víš kde? Máš nebo nemáš? No nemám, ale víš kde? Doufej. Ne. Tam jsi ho ukryla, ale já jdu 53. Aspoň, jo, já jdu aspoň pro ty volné baňky, víš co? Jo. Kolik ho potřebujeme? 2 jenom, aha, tak já jsem jich vzal 24, ne, tak nic. Nevadí, do čeho že to dáváme? Ty baňky mám v elektrolyzer nějakej. A to někde. Tam někde bude zase. Já nevím, já to musím bílý, popsat. Bílej je. Industrial elektrolyzer, takový bílej je. Tady je. Jo. Ale ty baňky tam dokonce jsou. Tadá. Hle, tas. Dva. Ne, nemusíš dostat. Jsem jenom dvě, ne? Máme dvě. Vždyť už je mám v ruce. Paráda. O, a my z toho dostaneme shulker box. Jakože čestku. Oho. Hustý. Co? Nevíš, co je shulker box? A kde to vidíš? No, z těho kalcium celu, tak jakože revarp. Ty dostaneš shulker box, ten modrej. Jo, tohle. No, nevadí. No, příště se teda lidi podíváme teda do toho endu. Zkusíme ho najít, takže se musíme připravit s Vendou a pak asi uvidíme nějak tu cestu. A uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.